Takže zdar starý Rumbec a já vás zdravím dnešního videjka. Dneska se spolu podíváme na další díl z naší série Jurassic World Evolution. Tak. Postavíme si tady elektrické ploty. Na tom PS-ku se to trošku staví hůř než na kompu, fakt, že jo. Doktor vycera to pse, no. Ti nechám. Tak, tady by mohla být, tady je, jo, to je takhle velký, OK. Tady by se to mohlo rozdělit a tady by mohl být obří výběh pro běložravce. Kolik dostaneme? 2000. Kde by mohl být chod? Tady. A co rozhledna? Tak ty vole, my budeme muset čekat. 3 hours later. To se tak pokládá debilně. To je něco za trest tady toto.
Ha. A co když to chci jenom posunout, tyjo, to já musím zbytečně stavět novou. Much, much, much later. Konečně. Happy guest is what we strive to maintain here on the islands. We do that by making sure their needs are met. In a way, it's kind of like taking care of the dinos, just with more demands and less understanding. Am I right? Tohle je vazovné tvůj běh. Tak 2 max 3. A chce les. I've got a new contract for you. Review it, and then I think you should accept it. Dáme mu sem kozenku a pro jistotu i maso. A maso bych mu dal. Nedal. A po mně chcou kotle z šelp, ale to už se podívám na další, ve dalším videjku. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, budu rád za každý like, odběr či sdílení a u dalšího videa, tedy čau.